Co je pro mě štěstí? Tahle otázka je velmi zajímavá, protože jsem zjistil, že v různé etapě mého života, v každé části mého života, jsem si vlastně na tuhle otázku odpovídal tak trošičku jinak. Když jsem byl malý kluk, tak pro mě štěstí bylo by mít super počítač. Když jsem byl pak dál, tak bylo třeba štěstí, když vám dala holka pusu. A dál se posouváte s těmi otázkami a za to slovo štěstí si dáváte nějaký význam, který pro vás v danou chvíli má nějaký smysl. A nedávno jsem si na tu otázku odpověděl znova. Co je pro mě štěstí? A odpověď, kterou přináším dneska do tohohle videa je, že štěstí je pro mě nedělat si starosti. Vlastně jsem uviděl, že kdykoliv se cítím nějak nesvůj, nebo mám pocit, že se mi něco nedaří, nebo že má být něco jinak v životě, že se necítím OK, tak je to vlastně z toho důvodu, že si dělám starosti. A to slovo nebo to spojení je dost zajímavé. Dělat si starosti. To znamená, sám sobě si vytvářím nějaké starosti. Když jdete do podstaty, tak skutečně zjistíte, že ty starosti si vytváříme my. Že si vlastně vytváříme příběhy o tom, co by mělo být jinak. Co se v tom vnějším světě kolem nás stalo a není správné. Co by ten člověk měl udělat jinak, co by měl říct jinak. A jak my bychom se měli zachovat nějak jinak. Jak by ta situace měla být rozhodně nějak jinak. A tohle všechno je příběh, který nám jede v hlavě, v naší mysli. Jsou to myšlenky, které nám jdou hlavou a v podstatě nám způsobují starosti. Staráme se o různé věci. Staráme se o věci, které často nemůžeme vůbec změnit. Protože pokud něco je, tak to je. A jediný způsob, jak se v tom uvolnit, jak se v tom relaxovat, vzít ty věci tak, jak jsou. Protože pokud věci nějak jsou, tak už s nimi stejně nemůžeme nic udělat. To znamená, skutečně jsem si uvědomil, že štěstí je pro mě chvíle, kdy uvidím, že starosti neexistují, že si starosti vytvářím já sám. A pokud v danou chvíli přijmu tu situaci, přijmu věci takové, jaké jsou, a přestanu si dělat starosti, tak jsem šťastný. A v tu chvíli si vždycky vzpomnu na tu písničku Don't worry, be happy. Protože takhle to prostě je. Pokud si přestaneme dělat starosti, tak jsme šťastní.